Jak se Honza učil latinsky? Byla jednou jedna chaloupka. V té chaloupce bydleli takový pracovitý rodiče. Ale měli nepracovitýho synka. Tomu se nechtělo nic dělat. A na všechno měl výmluvy. A byl prostě to línej chlapec. O. Táta říkal, hochu, hochu, co z tebe bude, kdy ti nechceš nic dělat. Inu, no což, co ze mě bude, co pak páni dělají, já budu pánem. Pánem a jak toho chceš dosáhnout? No, jednoduše, budu pán a hotovo. Aha, a jestli pak ty víš, že taky páni mluvěj mezi sebou latinsky. Inu, mluvím, ale přeci já se to naučím. Já jsem chytrej. To jsem teda zvědavej, povídá táta. Jak se chceš učit latinsky? Inu, když mi máma napeče buchet, já na nějaký čas půjdu do města, no tam chodí páni, mluvěj spolu latinsky, já to odposlouchám. Máma i táta se smáli, ale táta povídá, hele mámo, ať se spálí, napeč mu ty buchty. Tak máma zadělala na buchty, upekla makový, tvarohový a s mamládou, svázala mu je do uzlíčku a Honza se vydal do města. Jenže, no. Po začátku chodil po okolí města a tam žádný pány neviděl. Jsem tam nějaký ten Vietnamec, jsem tam nějaký ten obchodníček, ale pán žádnej. Buchty ubejvaly, latinu žádnou neslyšel. Povídá, tak já se snad budu muset vrátit domů, dojím buchty, budu se muset vrátit domů. A hrom do škopku, najednou měl štěstí. Kouká, že po ulici jdou dva páni, pansky oblečený. Měli kabáty černý, šosáky, na hlavě cylindry, v ruce měli každej hůlčičku, na očích brejličky, no tohle jsou páni, takovýhle já budu. Jednoduchá věc, ale teď čas je poslechnout. Blížil se za nima, oni se sem tam otočili, tak dělali, jako když si třeba zavazuje boty, a měl uši natažený jako vlčák. Ale ty páni neříkali nic. Už chtěl zajít do vedlejší ulice, když najednou přišli k pivovaru a tam zrovna nakládali sudy. A ten jeden pán ukázal hůčičkou na ten sud a tomu druhému povídá, sud kulatý. Pane jo, ty páni přeci spolu mluvějí latinsky a tohle není těžký, to si zapamatuju. Už mám první slovo. Třeba budu mít štěstí a ještě na někoho narazím. S tím jedním slovem bych toho moc na vsi nepopadl. Ale dlouho žádnýho pána nepotkal, až se dostal k zoologické zahradě. Tak jsem měl štěstí. Samý děti, nebo takový lidi normálně oblečený, už chtěl jít pryč a najednou zase takový pánové. Tentokrát měli buřinky, brejličky taky, hůlčičky taky. No samozřejmě ty budou mluvit latinsky. Tak se k ním přiblížil, dělal jako když si zavazuje boty, uši natažený jak vrčák a ten jeden ukázal do klece
druhému, kde byla šelma kočkovitá rys a povídá, rys tu pije. Pane jo, tohle je ještě lepší než ten sudkulatý, poudá si Honza a opakoval si, sudkulatý rys tu pije. Sudkulatý rys tu pije. Pane, tohle stále řeknu na vsi. He, to mi nebude nikdo rozumět a řeknu mu, Honza, je přeci jenom pán. Byl z toho nadšenej, ale toulal se ještě dál městem. Ještě kdyby tak bylo jedna taková latinská větička, to by bylo něco. Měl zase štěstí tentokrát, ale to byly ještě takový zácnější pánové. Ty měli žakety až skoro na zem, hůlčičky vykládaný slonovinou, brajličky zlatý a rozmlouvali potichu. Z toho neuslyším nic, to je špatný. Jak tak rozmlouvali, najednou z průjezdu vyjel chlap, který tlačil velikou káru. Pánové se zastavili a ten jeden pán, tu je kára. No vidá, a jak to pasuje dohromady, kdo ví, co to znamená? Sudkulatý rys tu pije, tu je kára. To je pěkný kus latiny. Ani se nedoufá, že na poprvní to takhle, toho se tolika naučím. A už šel domů. Zbývala mu poslední vaková buchta, tak se do ní zakous a furt si opakoval ty slova. Sud kulatý rys tu pije, tu je kára. Měl zase štěstí. Proti němu jdou dva pánové, na konci města bylo zahradnictví a tam zrovna zahradník připravoval půdu pro kytky. A ten jeden pán na něj ukázal hůlčičkou a pán, tentor je. Pane jo, tohle se mi hodí do latiny. Už nepotřebuju vědět nic víc. A s veselou si opakoval. Sud kulatý, rys tu pije, tu je kára, tentor je. To budou koukat, pane, až to na ně vybalím. No a už se blížil k domovu. Hlavně, abych to nezapomněl, ještě, že se to takhle k sobě pasuje. Sud kulatý, rys tu pije, tu je kára, tentor je. No, zrovna rodiče seděli na lavičce před chaloupkou a smáli se, s jakou Honza přijde. A už Honza jde, samozřejmě uzlíček od buchy prázdnej, říkají, tak Honzo, tak jsi se brzo vrátil, buchty ti chutnali? Honza se tak na ně podívá, pásud kulatý, co to medle blekoceš? Přistupuje. Cože? Tu je kára, tentor je. Co to je náš klub? Říká. Inu, máma povídala, táto, není to dosto latinsky? No, v sobě se to pasuje, ale latinsky, já nevím, to nebude. No, jenže s Honzou nebylo kus řeči, furt jenom seděl a furt si opakoval, sud kulatý rys tu pije, tu je kára, tentor je. Když se ho někdo na něco zeptá, odpověděl mu, to sud kulatý, nebo tentor je, nebo tu je kára. Lidi kroutili hlavou, říkali, tenhle Honza, ten se úplně v tom městě zbláznil. Ale Honza si myslel, že jaký je pán. A učil se chodit, vzal si takovej klacek, jako hůlčičku a pěkně kráčel si po dvoře. No a už byl večer, sedl si ve stodole pod hambalek a opakoval si ty slova.
Oni z něj byli nešťastní, protože on se snad zbláznil. A to, jestli by to bylo latinsky a to, nevěděli si rady, ale paní máma měla známýho pana faráře, který určitě latinsky uměl, tak řekla, že pro něj dojde a že si Honzu vyposlechne. Pan farář povídá, milá matko, aby se za jeden den naučil latinsky. Já jsem studoval seminář 7 let a ještě dobře všecko nevím. A za jeden den, počkejte, já si ho poslechnu. Tak se zadu připížili k hospodě, ke stodole a pan farář natáhl uši, slyší sotku latín. Aristopiete cara tentorie. Milá matko, tohle není žádná latina. Tohle je taková blekotina. No jo, ale co s ním? Jak ho to odnaučit? Víte, co já vám poradím? Pan táta, ať natočí ve studni, ze studně kýbl, ale opravdu studený vody, ať ji pumpou odpumpuje, vyleze nad to, na patro, nad Honzu a chrstne na něj tu studenou vodu. Ten určitě tu latinu zapomene. Jak pan farář řekl, protože na vsi dříve si lidi mysleli, že ten pan farář je nejchytřejší a měli někdy pravdu a všichni na něj dali. Máma říkala, ale aby se nám Honzíček nenastudil, hele, když to říkal pan farář, tak na tom nebude nic špatného. No, to je pravda, poudá ta máma. Tak odpumpovali vodu. Táta natočil pěkně plný vědro, skoro vrchovatý a opatrně po šebříku vylezl na patro nad Honzou. Honza seděl, koukal, zejzal do prázdna, a opakoval si sotku a tristupě tu je kátentory. Táta vyklopil jedro. Uá, krej blbec, já jsem mokrej. Toto studí, maminko, tatínku. Ale je. Honzo, ty už umíš taky česky? Já jsem tu latinu úplně zapomněl, mě je zima. Tak pojď, pořej se u kamen a v životě už nemluv na nás latinsky. To radši nebudu, hlavně mi, mamko, udělej čaj. Od té doby Honza zapomněl na latinu, ale naopak se vyučil kovářem. A protože byl silný, pan kovář ho vyučil, že z něj byl umělecký kovář a ze široka zdaleka k němu chodili cítnávat, dělat věci. Dříve se na vsi věci nekupovali, aby jako byly motyky, krumpáče, máslíky, to všecko dělal kovář. A když byl kovář šikovnej, zemědělci mu rádi zaplatili, protože jim udělal nástroje, který dobře pracovali, nemuseli se často brousit a tohle to právě se Honza vyučil. Na tu latinu si už ani nespomněl. No a měl štěstí, protože tam ve vsi se mu zalíbila jedna Mariánka, tej se líbil Honza, Honza se líbil Mariánce, tak to dali dohromady, rok spolu chodili, byla svatba pěkná, když měli svatbu, to byl takový kovářský zvyk, tak vytloukali mu na kovadlinu, svatba veliká, za rok chlapeček, za další rok holčička, pak ještě jeden chlapeček, chlapeci rostli,
Řemeslo se dařilo, jednou šli na procházku, vyšli na takovej kopcec, na tom kopci byla kaplička, v té kapličce byl zvonec a od toho zvonce byl pro vás. A ten nejstarší chlapec říká, tatínku, o čo je tady ten pro vás? Inu od zvonce. A co to udělá, když za něj zatahám? No zkus to, synku. Mladej kovářiček zatahal za provaz, zazvonil zvonec a pohádky je konec.